A je to příští týden nás konečně čeká Turecko, takže budu ráda, když mi hodíte do komentářů nějaký tipy, protože tam budeme často jezdit taxíkama, protože chci se podívat, kde se natáčely seriály turecký, jako je třeba Ferit a Sejra, Nekonečná láska a teda. Takže budu moc ráda, když mi dáte nějakou radu, jak tam jezdit, jestli se vyplatí víc taxík, nebo třeba metro, nebo tramvaj, takže budu fakt ráda za tipy. A když tak mi do komentářů napište, jak se tam jezdili vy. A když tak mám nový YouTube kanál, takže když budete chtít, budu vám natáčet vlog z Istanbulu. Pokud ho chcete vidět, tak vám tady dám odkaz na můj kanál, mám ho nově vytvořený, tak mě nezapomeňte odebírat a sledovat a případně můžete mě podpořit. Takže ahoj, vidíme se u vlogu.